Tak jo, tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u sedmého, počkat sedmého, no to je jedno, já tam pak to poznáte, ale myslím, že by to měl být sedmý díl mé nekonečné série a v tomto díle si zkusíme postavit takovou menší rozhlednu, protože tady máme docela pěkný panorama a už mě nebaví tady prostě každý díl začíná někde na nějakým jiným místě, takže si zkusíme postavit takovou menší rozhledničku a uvidím a chtěl bych vždycky začínat na ní, vždycky ten díl. Tak jo. Nebo se všechno teďka k úvodu, chtěl už se dřevo tam, ale ještě vidět, že jsou nějaký stromy pokácený, jak tam pomalečku mizí to listí, ale spíš jsem těžil tam víc dozadu, tam jak je teďka ta škvíra. Vlastně tam byl les. Vidíte, že mám tady ještě to dřevo, jak vidíte, tak jsem vůbec nehrál za kamerou, mám ještě ty věci z minula, co mě zbyly. Tady se teďka skočíme uklidit a budeme si tady ještě budeme si dávat něco postavit. Já bych to viděl, že to je takový příjemný vybáváček. Že to zkusil postavit někde tady na tom kopečku. A jsme měli pěkný rozhled tady na to naše údolí. No. Tak se skočím uklidit. Ještě jsem... Teďka vůbec jsem nehrál za kameru, je to tady vlastně úplně stejný jako předtím. Tady je plno. Uklidíme se. Tohle se může... Nejde pak ještě ani jedno místo? Není. Tohle se může... To asi nechám. To asi taky se zatím tady nechám. Ještě vůbec třeba potky nebudu potřebovat. Dřevo máme, to znamená dobrý. Tak jo. Zkusil bych to postavit někde tady na tom místě a uvidím, jak to vyjde s časem. Což mě připomíná, že jsem se zase nepustil stopky. Takže momentík, pustíme stopky. Dobrý, stopky běží a momentík, co se děje se stopkama. A, dobrý, teď už to běží v pohodě. Tak jo, byl jenom nějaký menší asi lag. Že tam neodpočítávalo ten čas. Tak jo, dobrý. Tak já bych to zkusil postavit někde tady. Design, kurna na design. Ty jo, to jsem úplně zapomněl, co vypadá, jak to vůbec chci, aby to vypadalo. Ty jo. Dobře, no. Čili bude první střih, hnedka takhle na začátku po pár vteřinách a já se zkusím podat na nějaký. Já se zkusím nějak postavit v kreativu a uvidím, co se mi bude líbit. Může to takový bílý. Jsi má takový nějaký divný, ta tráva nemá být takhle celá zelená ty bloky. Má být vždycky jenom ten vršek, ne? Ona je takhle celkově zelený. Vůbec se mi nelíbí takhle. To možná bude ten Optifine, že mě poslední dobou zlobí. No nic, ale říkám, zkusím si něco postavit v kreativu, nějaký design zkusím vymyslet a budu zpátky. Pro nás to bude vteřinka, pro mě to bylo tak někde třeba 2 hodiny, tak jo. Takže první střih, hnedka takhle bokvo, co já se za to omlouvám, já jsem se na to vůbec nepřipravoval. Takže zatím čau. Tak jo, já jsem zpátky, mám nějaký design a trvalo mě to asi hodinku to postavit a vymyslet. Že ten začátek, co jsem tady byl, tak to bylo někde před 10. a teďka je 11:45. Jo, jak vždycky říkám datumy, to jste chtěli, já bych vždycky říkal, že to točím, takže dneska máme 14. července, 11:45 dopoledne, takže já zjistil jsem, že tohohle dřeva mám dostatek, ale budu potřebovat tamhle to normální, aby se to k tomu dobře hodilo. Jo, a jenom teďka, co jsem měl ten střih, tak jste tam, tak pokud jsem si na to vzpomněl, při renderu toho videa, tak jsem vám tam hodil screenshot toho, co se mi tam povedlo vymyslet v tom kreativu, takže si tam mohli vidět a můžete si to potom podle toho porovnat, jak se mi to povedlo tam a jak se mi to povede tady. A tohle řábu potřeba fakt dost. No, však to už jste viděli, na co ho budu potřebovat. Já to říkat nebudu, vy jste tam určitě viděli a pokud ne, tak se omlouvám a uvidíte to možná na konci dílu, jestli se mi to povede po druhý postavit. Já mám noc, ale to nevadí, máme písku. Svinka, tak řekl. A taky mě nechci. Nej, tady to nějaký divný? To ještě ta bříza, co jsem tady skácal, ne? Je to klidně možný.
No nic, já natěžu nějaký dříví a budu zase zpátky, tak zatím čau. Ne, počkat, je v pět, ne. Tady. Dobrý, tak jo, střih. Tak jo, já jsem zpátky a jak vidíte, tak jsem toho dřeva malý, tak jsem to s tím dřevem malinko přehnal, zapomněl jsem to sledovat, ale to nevadí. Ono se tohle hodí, ono se to nestratí, že to dřevo hlavně bůh třeba na schody. A pak na tu vrchní plošinu. No, však jste to viděli v tom screenshotu, z čeho to je stavěný. Čili takže jo, že já si udělám ty schody. Uvidíme zatím takhle a uvidíme, jak to vystačí. A když se tak na to málo koukám, tak udělám málo ještě toho z mamího dřeva. Břízu, proč mám svou břízu, když břízu potřebovat nebudu. Tak jo. Ale ta trička, jak jsem tady teďka mám palacnou a teďka, jak jsem tady byl v noci, jak mi přišel tady takový tmavý, tak jsem tady na to dělal tady ty dvě torčky. Tady není, že to tady bylo dost tmavý, ten vršek. Když se tak něco nespawnu, až budu hrát na obtížnost. Tak říkám, jak to udělat někde tady, aby to, jakoby ta plošina sně, když jakoby povede schodiště, tam bude sloup, tam jakože bude plošina, bude se vlastně koukat tady tím směrem tady na to moje údolíčko. Ještě se mrknu nahoru, jak to bude vypadat, ale nevím, to bude vypadat dobře. Říkám, tenhle ten svět se mi fakt určitě líbí. Čím to hraju díl, tím víc se mi líbí. Já bych to chtěl někde tady. Tady v těch místech, že když se pám potom nahoru, jak to vypadá? Zpustím ten sloup, kolik on je vysoký? 13 kostek, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 7. Takhle, no možná jsem to malinko přehnal, že to je moc vysoký. No uvidíme. Tak jo, vlastně, takhle, aby jsem potom koukal tady na ten spodek toho mýho údolíčka. Tam je vidět vzadu, že ještě mizí listy a po těch kmenech ty památky. Tak jo, jak jsem těžil, abyste mi věřili, že to těžím. Nebo se mi někdo psal, že používal too many items. Tak jsem tak jako bych jsem chtěl říct, že jak jsem měl minule to too many items, tak to bylo z toho důvodu, že jsem právě dohrál tu mapu Nervuse, tu poslední, co jsem vydal na YouTube, tu Jump Map, jsem ji právě dohrál, akorát jsem si přepnul mapy. Takže ještě, a zapomněl jsem přepnout verzi. Takže to je ten důvod, proč jsem měl tu many items. Ne, že by jsem si to tady nějak divoval ty věci, ale že prostě jsem to hrál právě Nervuse. Tak jo. To je zajímavé, ty vysoký stromy nad těma malýma. Nic no. Tak já bych to chtěl někde fakt postavit tady. Malinko zarovnáme, tohle to určitě půjde dolů, a možná i tady drtek. Ať se tomu sem pořádně vešlu. Že by tady, tady to jsem říkal, že půjde dolů. Šmarja. Jsem nějak zasekla myš a tady to jsem udělal. Nemám jídu. Možná to ještě skopu od tyhle ty kostky takhle. No a to vůbec neuškodí. Až se bude stavět wheat farma, tak se hlíny bude hodit dost. Však to víte, jak jsem to minule musel asi čtyřikrát těžit hlínu, kdy mi nevystačilo. Tady to jako skopu. Dobrý. Tady ty šutry pak možná nahradím hlínou. Tady takhle hnusně čučí. Tak a můžeme se asi vrhnout do stavby. Já si tady udělám quick drop, ať potom můžu skočit dolů. A mám jenom jednu vodu, to snad ne. Tady myslím, že voda dole v té díře. Když tam skočím. Vezmu si a bude se hodit pak, když jsem časem vrátím, že tady to říkám, že ty dílu chci využít a se mi hodně líbí. Tady to se určitě časem využije, možná je využiju i dneska.
Mám takový nápad, ale ten nevím, jestli by se sem hodil do té krajiny. Ono už tam věš, tady takhle to bude trošku hyzdit tu krajinu. Nevím, jestli se tam bude hodit vůbec to, co mě teďka napadlo. Zatím nebudu říkat, co mě napadlo, uvidím pak ke konci dílu, nebo tady to zase možná bude na hodinu. Tak naberem si vodu a já jdu stavět. Potřebovat. Dřevo, hodně dřeva zatím. A ještě než tak nad tím přemýšlel, co tady udělám krafták, abych měl. Na případ, muset by mě něco došlo. Kde se stavím, takže jak to budu chtít? Kam budu to chtít? Tady. To je jedna kostka, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. A už zůstane tady, když mám ten quick draw tam, můžete mi to někdo říct? 13 kostek, to bych měl přežít. Jste, já nejsem čůťa. Beru si, ať mám. Ne, ježišmarja. Jo. Když tady ten chytrop mám, tak se stejně do něj netrefím. No, tak se na to vlastně zbrnění. Dobrý. Tu ne. No ano, nervuju se. Je to té. Momentík. No se jako já. Dobrý, jenom mě tady byl teďka Avast. Ne, laguje se to, počkejte lidi, ale počkám až ten Avast to tady něco dodělá a budu zpátky. Tak jo, teďka jsou neskuteční lagy. Velký lag. Dobrý, ale se to srovnalo. Já jsem tady zatím, mezi tím teďka začal takhle malinko stavět ty schody, mezi tím toto ten Avast dělal, že normální Minecraftu jsem lagy neměl, ale jakmile jsem zkusil zapnout na chvilku nahrávání, tak najednou dvě FPS jenom. A co se něco děje? Co se děje, kurňa? 6 FPS, tak ne. Tak jo, já to ještě na chvilku ukončím a počkám, až to bude hotový. Říká, proč to bylo tak dobře? Říká, už to zase malinko jede. 30 FPS, tak dobrý, už se to srovnal. 29, 30, no půjde tady takhle kolísa. Ne. Přestaň. No nic, já počkám, až budu mít opravdu jistotu, že to bude v pořádku a mezi tím třeba dostaneme tady ty schody. Je, pěkný západ slunce. Tak jo, zatím čau. Tak jo, tak nazdar lidi, vítám vás u 7. ne, 6. dílu vás mojí nekonečné série a jak vidíte, jak stojím na svojí rozestavěné rozhodně, tohle jsem tady ještě včera za kamerou stihl a něco je na videu, něco jsem dělal za kamerou a skončil jsem tady takhle, tyhle ty plošinky jsem si stavil a to bych to chtěl, abych stál někdy tady v těch místech a je prostě jako bylo vidět na celý, na tady to moje krásný údolí pěkný, celý. Takhle. No, takže prostě, dneska budeme v té stavě pokračovat a já to teda stavím už druhý den. Včera jsem to stavěl, to bylo 14.7. To jsem postavil tady to. Pak byl nějaký problém a je momentík. Kam už je do sklepu, dobrý. No a teďka prostě dneska je 15.7. 9:45 a já to tady dostavím, že včera byl tady nějaký problém ještě, jak tam vlastně potom lagovalo při tom při té úpravě, tak to vlastně tady potom ovlivnilo, že jsem to potom nemohl dotočit. Nebudu říkat, co se dělo, ale řeknu to takhle, nebylo to příjemný. Tak jo, já si jdu vrhnout do stavby dál. Takhle já takhle to potom nějak chtěl. Musíme udělat kruhy, když já na kruhy. To je pro mě blbost zkusit stavět kruh v Minecraftu, ale to je jedno. Vždycky to mohlo jít nějak takhle. Buď se nepletu. Kolik mám ještě tohle třeba? Jo, ještě dost.
Kolik to chtěl? Já bych chtěl řadu. Tak to bude vám dřevo. On by takhle chtěl ty dvě, aby tam byly jakoby vyčnívaly. Tak to vlastně se bude takhle prodlužovat. Ale či držím shift, nerad bych spadnul, přece jenom není to nějaká malá vejška. Ale ještě jak je to tady na tom kopci, jak se to potom prodlužuje směrem dolů. Tak jo. Ej, já jsem se nepustil stopky, tak nic, já si pustím stopky, jo. Tak jo. A to vlastně můžu zapnout taky. Stopwatch, start, tak já stopky běží. No, ty stopky furt zapomínám, sakra. Počkat, tady bych chtěl zase ty dvě, to je nějak stejný. To se bude takhle zkracovat. Dobrý, čili teďka se to takhle prodlouží. Je tady fakt Google stavě, počkat, kolik to mám tady. Tady to je 1, 2, 3. Já dva, tři, já nikdy nepíšu na Skypeu, momentík. Ale zastavím, podívám se a budu snad zpátky. Tuším, co to bude a nebude to asi nějakou chvíli, tak jo. Tak zatím čau. Počkej, já všechno nahrávám. Jak se to vypíná? Když má nám, ačkám blbý tlačítko, tak jo. Takže, to se vlastně někdy dotočím, tady ten díl bude fakt navíc dní. Vítám vás. No počkat, vlastně tady to je pokračování toho dílu a já to točím po týdnu. Poslední část to vlastně bylo to úterý toho, momentík. 15. července, to byla ta chvilka, jak jsem tam jenom udělal ten asi půlminutový výstup, jak jsem tam jenom, jak jsem říkal, že mi potom kámoš píše na Skype, no. To jsme ještě nastavovali ten náš vlastní server, ona to udělal informačku, ta informačka ještě tak bude v popisku tohoto dílu, no a... Teda jsme to tam potom nastavovali, to nám zabralo celý dopoledne, čili už jsem se potom k nahrávání nedostal, no. A teďka jsem měl takový vejletovej týden, čili jsem byl pořád někde, no. A takže dneska je to téměř po týdnu, dneska máme neděli. No, jen tík, podívám se. 20. července a je... Půl dvanáctý dopoledne, takže... Vidíte, jak dlouho mě to zabralo, vlastně vy to vidíte jako vždycky vteřinový úseky, ale pro mě to je takhle třeba vždycky týden, no. A už jsem se fakt na to nahrávání těšil, protože... Vlastně jsem se říkal, už na to nahrávání zvykl, že nahrávám v podstatě každý den přes ty prázdniny a najednou teďka se nemohl, no. Tak jsem vlastně nebyl ani ve svý kůži pořádně. Tak, a dostajíme tady tu rozhlednu. Tak, to máme. Větší. Tady takhle. Hop. A máme to jakž takž. A i vyšlo to dokonce, nebo ne? Tady takhle, o jedno mě to nevyšlo, sakra. To hodně vidět. Kurně, to vidět jak cip. Co tři, tak si dáme ten. Škoda, dáme to mám o jedno posunutý a chylo. Proto mě to nevyšlo. Mám to o jedno posunutý zase. Tady se to musí jít takhle, tady jsou dvě a tady to musím tím pádem odkopat. Musím takhle prodloužit. Skopat. Proto dřevo si potom dolů dojdu, to už není problém. Čeká, tady jsou ty dvě, či? Hop, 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 a co teďka vychází to? Jsem takhle naproti, co tady, to je to naproti? Výborně, je to naproti, ukažte, jak to vypadá ze zhora. Časem tady bude možná i druhý patro, uvidím, jak se mi bude chtít, už to bude sranda. Jo, teď už to je dobrý. Skočím si dolů pro to dříví. Vlastně nic jsem nenahrál za kamerou, říkám, vlastně teďka jsem byl pořád někde, čili jsem neměl ani čas hrát za kamerou, čili jak jsem to tady v tu úterý nechal, tak to tady i vypadá teďka. Tak jo.
Běhnu zpátky nahoru, je dobrý, že už se dá běhat po schodech. Tak jo, mám boty nějaký? Já nemám boty. No nic, si jdu dolů pro boty. Skočím to dolů, nebudu riskovat, skočím to určitě tady, kde to je. Já výborně, tady mám ten vítel. Ježišmarja, zase jsem se netrefil, kurňa, trefil jsem se úplně do toho. No, jsem získakoval, lama, že se ani jednou netrefím. Skočím si domů pro boty. A... děláme to teda. Sovky běží, 3 minuty a už to chci konečně tady ten díl donahrát. Když to mám za sebou a můžu se vrhnout na další. Takže já se dneska nenatočím, ale to je jedno. Já natočím potom večer. Kurňa, kde mám ty boty, tady nejsou. 4. Tohle se bere. Já mám ten krafták, já mám vnitř už. Tak. No. Teď to. Já nevím, kolik těch potů potřeba stačit, si to udělám víc, a to mám ještě tak do zásoby. Tak a to už by mohlo stačit. No. A co to 8 ještě? Čím víc, tím líp. Akorát to vyjde. Výborně. 42 plotů, to bude stačit, doufám. Už musím ještě to smrkový dřevo. Jo, vlastně za ten sloup. Ty to vypadá strašně tak na tom kopci, pane bože. To se vůbec neuvědomil. To na tom kopci takhle bude bylo nevyčnívat. Ach jo. Budu musel asi představit potom. No nic, uvidím, jak to bude vypadat teďka, když to dostavím. Já jsem to mohl postavit někde jinde, kde to nebude tolik vyčnívat. Já jsem to mohl postavit trošku. Tady to tady bude překážet. Tohle tady bude překážet. To je všechno. Tohle se vezmu. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tady to bude vlastně podpěra pro střechu ty ploty. Jdeme stavět nahoru, jak to budou vysoký. Těle těch 8, ne, udělám to menší, udělám to třeba 6 a uvidím, jak to vypadá. 2, 3, 4, to už tam nedošáhnu dolů však, jo. Už tam došáhnu, výborně. 1, 2, 3, 4, udělám to 5. Hop, hop, hop. Kopu tohleto. Navýším. Už to mám, kurňa, už jsem říkal, že to... A jenom tady jste se mě, potom co jsem dostavil ten baráček, jestli já někdy poskytnu save, tak tomu nebych chtěl říct, že ani ty boty ještě nemůžu stačit, no to je dobrý. Že save bude každý 10. díl, čili teďka ještě tohle je díl číslo 7, čili ještě 3 díly tady potom a bude save. Že se nemusíte bát, save vám dám, ale ještě ne teďka. Co jsem to přepísk. Ne, dobře, už to přáhnu. On to nevyjde ani tady na to. Ne, 2 ploty, aby mě aspoň vyšlo tady na to. Jo. Trefím se už aspoň teďka dolů. Až si to odejdu. Takže jsem se mohl trefit. No, poprvé jsem se trefil, výborně. Krátě se zase musím jít dolů pro ploty, já jsem asi ten krafták dělám tady. Proč já chodím dolů? Si můžu dělat ten krafták tady. Nemám ho tady vůbec ještě. Mám pocit, že jsem si ho sem někdo dával, ne? Dával? Já jsem měl pocit, že jsem si sem někdy dával krafťák. No nic, tak to nevadí, že ho? Těle těch 4 uděláme krafťák, akorát to vyjde. Můžeme si to ještě dodělat, že ho mám hodně tady to. Ne, už budu potřeba na střechu, tohle už budu potřeba teďka. Aspoň 50 potů chci. Co jim co to teďka spotřeboval, tak jako... to vůbec neuvědomil, jsem ti říkal, že 40 je hodně, jenom že mohlo
Prtavoře. A výborně, na to na chvilku stačíš, tak si... Ale mám krafták, já věděl, že jsem se to někam dával. Já jsem slepej. Tak na chvilku odejdou i ty diamantové nástroje, sakra. Krumpáč v půlce, sekýrka ve čtvrtině. Nic pozitivního. Tak ještě musím vlastně jeden dát. Jo. Ho? Ještě jako ještě tamhle, jo. Přesunu. Už to chci mít natočený. Tady ten díl můžu vydat. Už to jsme taky psali, ty bude další díl, já jsem vám říkal, že... ne, prší. To se poprvé, co mě tady prší, tak na tom světě. Tam mě myslím nezapršelo ani jednou. Tak tam myslím taky prší pro první, nevím. Tak dokonce sněží, to už jsem v té vejšce. Pojď, jo? To už jsem tady v té sněhové vejšce. Kolik to je vlastně, ale už, možná to nevím. 90, je to možný. Dobrý, jo. Čili jsem zjistil, že nejsem moc nízko, aby jsem mohl stavit nějaký vysoký stavby, čili bych se musel spíš držet tý země. A co se dá přežít, když vám vlastně nic vysokýho stavět ani nebudu. Hlavně. Prosím, ať už jen tady ty ploty vystačí. Má to šanci vystačit, jo, to vystačí. Teď už to je dobrý, teď už to vystačí. Někdo zvedl Mega Taiga, ale tam je další břízový les. A další břízový les, tak to je dobrý. Jeden mám za vesnicí, nevygenerovaný teďka, ale to je jedno. Mega Taiga, další břízy. Já ten strom nahoře se jim chtěl líbí. Výborně, máme to. Počkejte, já si se mnou skládám střechu. Počkej, jak bude ta střecha, ale se bude ještě rapat. Vidím dřevo, dřevo. Vlastně to budu chtít skopírovat, jako to je dole, tak to bude i tady. Je, už na to nasněžil. Čili budu mít zasněženou věž, no to bude dobrý. Kopírujeme to ve spod, je to dobrý. Já. Tak než když jsem to dělal jako na koci, to se moc nesedí, saka. Byl někdo šáhnu tam. No už to začíná to sněžívat, ta střecha. Ukáže někde ta sněží, kde ještě ne. Tady třeba ještě prší. Čili nebudu mít zasněžený celý. Nevím, tak dřeva pryč. Tady slezu dolů. Tohle pryč. A nebudu dolů. Teď to vypadá zajímavé, jak takhle ty očky padají. A výborně je to tady pod střížkou. No, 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 možná bych ty potky nedělal takhle vysoký všude, že to bylo třeba jenom každý druhý, že třeba tady ten bych odkopnul a to asi udělal. Některý budou třeba jenom takhle krátký, tady to zůstane. Čekat. Nebojme se to udělat, tady to musím nechat. Tady ty chci nechat, nebo ne? Ne, teďka tady ty odkopnu. No, uvidíme, jak to bude vypadat, když to takhle změním. Tyhle ty nebudou takhle vysoký všude, ale že to někde prostě bude jenom jeden pod. Tenhle nechat, tenhle skopnout.
Na to bude vypadat i líp. Tyhle skutnout. Ale s tím, že něco zůstane z tak plotu ještě, ne? Dobrý. Tenhle nechat, tenhle skutnout. Tady mě prou, já o tom vím. Tyhle skutnout, a to bude vypadat líp. Ty plotu ještě udělám potom. Si vydělám schodiště, jako bývou. Obložený. No, ale to vypadá líp, si myslím. Rozsvítit, no. No, vidíte, tačky na zemi, nejsou potřeba. Já se půjdu vyspat, zároveň třeba přestane pršet. Tak já nejsem. No jak tam jenom sněží na tu střechu. Něco jako, já si myslím, že takhle ze spola. Tady co tam vypadá zase tak špatně ta střecha. Tak já jsem obložil. Dám ještě torč. Jsem dám torč. Dám torč. Dám torč. Tady. Třeba tady. Si budu ploty. Jsem spadl na zem. A já si myslím, že se na to teďka ještě podívám, teď se nechci ještě dívat. Si se sbírám ploty. Se na to podívám a zhodnotím a uvidím. A uvidím, jestli to bude totální katastrofa, nebo jestli se mi to tak až povedlo. Se jdu vyspat a podívám se na to, až bude pořádně světlo. No, měli jsme přes 30 minut. Je zase mě někdy nahráno 23 na těch částí, ale mám dalších 15. Takže už to je přes 30 určitě. A vyspím, podívám se na to, zhodnotím to, jak se mi to povedlo nebo nepovedlo a asi to pro dnešek už ukončím. A půjdu renderovat. A udělat si oběd. Co to je? Jo, to je. To povlečení. Je to vidět tady odsaď z baráčku? Dobrý, neprší. Jo, je to tady odsaď vidět. Ježiš, to vypadá strašně na tom kopci. Ježiš, ale možná jsem ten sloup mohl udělat uprostřed. Ale bože, to je strašný z balkónu. Balkón to asi nebude vidět, nebo bude? Trošku. Každopádně, já tu mám pořádně přehled. Ježiš, ale to je strašný. To bych musel ještě za kamenou přistavit. Ale co to bude chvilka, mám druhý nápad teďka. Čili se mi bude líbit, jako snad aspoň doufám. Ještě tady na kopečku, jak to vypadá. Kopečku u lesíčka. Ale bože, možná udělám ještě druhý sloup. Jak by to vypadal druhým sloupem? Když bych ho postavil tady pod tím, tak jak to vyčnívá, tady ty čtyři. Když bych postavil další sloup. Každé to ještě můžu zkusit. Tak jo, to vyzkouším. Ach jo, proč vždycky když zapnu nahrávání, tak jela, dobrý. Kouzlo střihu, jupí, teďka jsem to střihnul, dělal jsem ten druhý sloup, no. Třeba by bylo to se možná ještě hůř než předtím. Já jsem možná tady tu kopuli mohl udělat trošku blíž, že jsem to, že jsem udělal tamhle ty tři nebo kolik tam je tady ta plošinka, že jsem udělal třeba jenom jednu nebo dvě. Nevím, to ještě rozmyslím za kamerou, kurňa, ale pěkně jsem tady možná jí zkazil ten. Terén. Nevím. Nevím vůbec. Říkám, já tady na ty designové věci cit nemám, takže vůbec netuším. A i já to znám, poznám, že jsem to tady kamarádě zkazil tím. Já, on umřel. No nic no. Říkám, jako. Teďka zkusím pát ještě nahoře, jak to vypadá z vršku. Aspoň tady to mé údolíčko neskažený zatím. Zatím. No, a co bych tam chtěl udělat? To byl asi pro dnešek opravdu všechno. Dostavil jsem ten díl. No tady ne díl. Tu věž jsem dostavil, pěkně to tady zkazil, ale já si potom ještě tak za kameru ještě vyhraju, no. To tady vypadá možná ještě docela hezky to udolíčko neskažený ještě. No. A to asi tak už pro dnešek ukončím teda, no a v příštím díle bych si chtěl, jelikož jsem si minule postavil
Když jsem stavěl domeček, tak jsem se postavil ještě na začátku enchanting. Tak, když jsem si chtěl postavit farmu na XPčka. A si to udělal zatím na ty zombíky, který jsem našel někde tam, myslím, za tou vesnicí je ten spawner. Našel jsem ho, myslím, dneska v tom prvním díle, co jsem to tady objevoval, ten seed, a je to, myslím, i že ta screenshot toho spawnu je, myslím, i miniatura prvního dílu. Tak jo. Čili ten bych se zkusil ani to postavit ty. Jaký logi? Momentík. Nic mě zase objevo. Avast. Zkusím ho trávat, když já začnu nahrávat. Tak teďka jsou tam pořádný logi. No nic, lidi, já to ukončím a teda zase já příště si zkusím postavit tu XP farmu někde na ten spawner. Já ho za kamerou najdu a příště už buď to začnu tady na věži, nebo tady ta věž příště vůbec nebude, ne, uvidíme, jestli ji skopu nebo ne. A sekirku jsem si pěkně zničil už, lopatka není nic moc, krumpáč v půlce, no nic no, ale to už je zase, rozjímá ani teďka poměrně velký úvostech, tak jo. Se dá vlastně, jak bych vždycky chtěl začínat, vždycky jsem chtěl začínat takhle, káže budu stát takhle. Chci jenom tady takhle ten pohled. No nic, no, tak já teda pro dnešek ukončím a zase někdy. Tak jo, tak zatím čau.